sportovní klub Tenis Tišnov a další příznivci bílého sportu si připomněli 100 let od založení tenisu ve městě. Nechyběla výstava historických klubových fotografií či tenisových raket. Historie klubu sahá až do roku 1922. Její novodobou část připomněl přítomným přímo na kurtu jeho současný předseda Zdeněk Kunický. V roce 2009 se nám podařilo zrekonstruovat stávající kurty 1 a 4 za podpory města, ministerstva školství. Ten areál najednou dostal velkých změn. Od roku 2005 funguje nafukovací hala, která pomohla hodně v té přípravě těch dětí. V roce 2011 tady zase podpora města, kraje a MŠMT, budova, která dosluhovala, protože nebyla určená pro zimní provoz, tak se povedla rekonstrukce. Velký posun pro tišnovský tenis znamenalo vybudování dalších dvou tenisových kurtů. Díky tomu se mohou ve městě konat turnaje zařazené do kategorie A. Je potřeba pogratulovat vedení klubu, že to dotáhlo až do té stovky, bude pokračovat. Vidím tady hodně mladých tváří, věřím, že o budoucnost tenisu v Tišnově je postaráno. Má podporu města, za to jménem Českého tenisového svazu děkuji. Na svá léta strávená na kurtech na Ostrovci zazpomínal také Jiří Hanák a zrekapituloval klubové úspěchy. Určitě to není jenom baby tenis, který vám tady dělá skvělou reklamu, divizní družstvo dospělých. Každý rok prostě tam atakuje horní patra té tabulky. Letos dorostenecké družstvo, tam zase se mohlo postoupit na republiku z té jihomoravské ligy, která byla i letos silná. Takže mladší žactvo, starší žactvo, je to všechno navázané, provázané. Myslím si, že ten systém tady funguje. Mezi pozvanými gratulanty nechyběl starosta Tišnova. Já si myslím, že tišnovský tenis zkvétá. Je v super formě, přestože má tu stovku. A já bych chtěl za město moc poděkovat Zdeňkovi, Martině Seifertové a všem, kteří na tom mají svůj podíl. A oni se o to perfektně starají, o ten areál, ale strašně důležitá je ta atmosféra, která tady je. A proto já sem chodím moc rád, takže přeju tišnovskému tenisu do další stovky. Ať to tady vypadá pořád tak stejně a ať ta atmosféra rodinná vám vydrží. Připijím na SK Tenis Tišnov a na to, aby se nám dařilo jako doposavat. Na zdraví. Po slavnostním projevu a přípitku přišlo na řadu krájení třípatrového dortu. Připraveno bylo ovšem i další občerstvení. Kdo se chtěl dozvědět více o tišnovském tenise, mohl si prohlédnout zázemí areálu, kde byly vystaveny fotografie z historie klubu. Na oplocení kurtu visely tenisové rakety. Sportovní klub Tenis Tišnov čítá na 150 dětí a 15 družstev, které hrají soutěže v rámci Jihomoravského tenisového svazu. Aby klub zlepšil přípravu svých svěřenců během halové sezóny, má nachystaný projekt na nafukovací halu přes 4 kurty. Rovněž disponuje stavebním povolením na nadstavbu zázemí, kde by měla vzniknout fitness zóna. Ta je důležitá pro kondiční a koordinační přípravu. Sloužit má jak klubovým hráčům, tak veřejnosti a školským zařízením. Kromě dětí a mládeže dochází do areálu i dospělí zájemci o tenis. Letošním roce navíc přibyl program určený přímo pro seniory.